To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jde na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden po D1, směr Praha, 185 km. Takže jde tak rychle. To jde za autem, v duchovém bygu, ne? Ty vole, už to je vypad, vole, to bude to málem sundělo. Počkej, jde? Nevím, nevím. Jde. Takže máme, jde zpátky na Brno, drží se tam nějakou. Od 80 už vlastně na dálnici můžeme. A rozhodně ne na kole. Jako 102. Tohle, hele, dodávka, brzdí, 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 To už musí úplně vyřízenou. Já mám pokud zastavení. Zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, se z toho kola! Lebacha, on uhne, uhýbá, uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je bočka. Tady, ber to doleva. Prdeli, vole. Nič.